život neplný failů. Zapomněl jsem přístupový hashtag seznamu i k Gmailu, k Instači i k Faceu. A teď všichni kámoši mají dojem, že mezi živými nejsou. Telefon žádá si synchronizaci dat a já nemůžu si ani zavolat. Sud vydal mat, má budoucnost si pryč, tak liším raneček s bustama na selfie pitch. Otevírám dveře a běžím do světa, až vyplu prout, tak najdete mě tam. Čekám na vás, nezapím ze starýho železa, jsem spíš dřevo, a proto už z podstaty nezavím. Děkujeme našemu skvělému publiku. Taky